Vítejte u našeho dnešního povídání. Když se řekne salát, asi si většina z nás představí takovou tu klasickou velkou hlávku, že? Nebo možná polníček. Přesně. Ale svět salátu je mnohem pestřejší. Dnes se zaměříme na jedno, řekla bych, fakt šikovnou variantu. Salát Little Gem. Ano, Little Gem, slyšel jsem. Je to vlastně menší příbuzný římského salátu, hodně oblíbený u zahradkářů, ale i kuchaři ho mají rádi. Tak se podíváme, v čem je to jeho kouzlo a jak si ho třeba vypěstovat. I bez zahrady. Čerpali jsme tentokrát hlavně z webu Pěstujeme. Cílem je prostě zjistit, co je zač, proč stojí za pozornost a jak na něj. Jasně. No, Little Gem je vlastně, jak už zaznělo, kultivar římského salátu, latinsky Lactusa sativa var longifolia, kdyby to někoho zajímalo. Aha. A to little v názvu sedí. Dorůstá totiž jen nějakých 15, maximálně 20 cm. Není to žádný obr. Takže opravdu malý. Přesně. Ale má skvělé vlastnosti. Ty vnější listy jsou pevné, tmavě zelené, nasládlé a krásně chrupou. A ten střed, ten je světlejší, takový jemný, skoro až máslový. Opravdu zajímavá kombinace textur a chutí. Ta velikost, ta kompaktnost, to je určitě velké plus. Zvlášť dneska, kdy ne každý má velkou zahradu. Přesně tak. To znamená, že si ho člověk může vypěstovat i v truhlíku na balkóně. Nebo v květináči na parapetu. Určitě. Přesně tam se hodí skvěle. I do vyvýšených záhonů. Prostě tam, kde na klasický velký salát není místo. To zní fakt prakticky. A další velká výhoda je rychlost. Od výsevů ke sklizni celé té malé hlávky to trvá jen zhruba 8 až 10 týdnů. Což je, myslím, parádní čas. To jo. To stihnete několik sklizní za sezónu. No jasně, dá se tak pěstovat na jaře, v létě a kdo má třeba skleník nebo pařeniště, tak může zkusit i podzimní pěstování. Zajímavé, a čím se liší od mnoha jiných salátů, Povídejte? je, že snese i tepelnou úpravu. Právě díky těm pevnějším listům si dobře drží tvar, takže lehce ogrilovaný nebo rychle orestovaný je výborný. Grilovaný salát. To zní trochu divoce, ale zajímavě. Je to nezvyklé, ale funguje to. Dodá to jídlu úplně jiný rozměr. A k tomu všemu je jeho pěstování fakt jednoduché. Zvládne ho i začátečník. Takže žádné velké nároky. Vůbec. Není vybíravý na půdu, nepotřebuje žádnou extra péče. Prostě roste. Dobře. Takže když se pro něj někdo nadchne, jako teď trochu já, kdy má začít s výsevem? No, venku je ideální začít vysévat od března. A pokračovat se dá až do července pro postupnou sklizeň. A do skleníku dřív. Ano, ve skleníku nebo pařeništi už klidně v únoru. A jak jsem říkal, pro podzimní sklizeň se dá vysít i v září. Semínka se dávají jen mělce, stačí tak půl centimetru, maximálně centimetr pod povrch. A jak daleko od sebe? Důležitý je spon, tedy ta vzdálenost mezi rostlinami. Ideálně tak 20 až 25 cm, aby měli místo. Klíčí rychle, za týden 10 dní jsou venku. A samozřejmě potřebují vlhko. Jasně. A stanoviště. Kam s ním? Potřebuje plné slunce. Má rád slunce, to ano, ale snese i takový lehký polostín. Co se půdy týče, nejlepší je lehká, dobře propustná, humózní. A pH neutrální nebo mírně zásadité. A když ho budeme pěstovat v nádobě, na co dát pozor? Tam je naprosto klíčová dobrá drenáž. Prostě odtokové otvory na dně květináče nebo truhlíku a ideálně vrstva kamínků nebo keramzitu, aby kořeny nestály ve vodě. To saláty obecně nesnášejí. Rozumím, takže nezalít ho k smrti. A co zálivka obecně a hnojení? Zalévat pravidelně. Půda by neměla úplně vyschnout, ale jak říkáte, pozor na přemokření. S hnojeným stačí jednou za 2 týdny. Ideálně něco přírodního. Třeba. Skvěle funguje třeba výluch z kompostu, takový ten kompostový čaj, nebo klasika kopřivěvý výluch íchu. Dobře. A jako u každé zeleniny, asi i tady hrozí nějací škůdci nebo nemoci, že? No jasně, úplně se jim nevyhne. Hlavně mladé rostlinky jsou lákadlem pro slimáky. Ach, slimáci. Klasika. Jo, tam může pomoct mulčování nebo jsou i ekologické granule. Občas se můžou objevit mšice. Na ty platí třeba ten kopřivý postřik nebo obyčejná mýdlová voda. A nemoci? Plísně? Může se objevit plíseň šedá, hlavně když je moc vlhko a vzduch málo proudí.
Takže prevence je hlavně ten dostatečný rozestup mezi rostlinami a dobré větrání, pokud je to třeba ve skleníku. OK. A teď to nejlepší. Sklizeň. Kdy je ten správný čas? Sklízet se dá vlastně docela brzy. Pokud někomu stačí jen mladé lístky, takové ty baby leaves, Ty jsou teď populární. přesně, ty se dají opatrně otrhávat už tak po 4 týdnech od výsevu. Na celé pěkně vyvinuté hlávky, takové ty 10 až 15 cm velké, si počkáme těch zmíněných 8 až 10 týdnů. A je lepší sklízet ráno nebo večer? Určitě. Ráno nebo večer, kdy jsou listy nejčerstvější, plné šťávy. Ne v poledním horku. A jak uříznout celou hlávku? To je jedna možnost, ostrým nožem těsně u země. Nebo, a to je taky fajn, můžeme postupně odlamovat ty vnější listy podle potřeby. A rostlina dorůstá? Často ano. Střed roste dál a my máme průběžný přísun čerstvých listů, což je super. A kdo by chtěl experimentovat, může nechat pár rostlin i vykvést a sklidit si vlastní semínka na další rok. Zmínili jsme už několikrát to pěstování na balkoně nebo parapetu. Zdá se, že Little Gem je pro tohle městské zahradničení fakt jako stvořený. Je, opravdu. Stačí květináč hluboký aspoň 20 cm, dát tam kvalitní substrát pro zeleninu, pravidelně zalévat a hlavně zajistit dostatek světla. Potřebuje aspoň 6 hodin slunce denně. To se dá zvládnout. A ještě k tomu využití v kuchyni ten grilovaný Little Gem. Zkuste hlávky podélně rozpůlit, potřít olivovým olejem, hodit na grill nebo grilovací pánev. Tak 2 minuty z každé strany, jen aby chytli barvu a lehce změkly. A pak? Pak jen osolit, opepřit, možná pár kapek balzamikového octa nebo nějaký lehký dressing. Je to skvělá, rychlá a fakt neobvyklá příloha třeba k masu nebo rybě. Tak jo, zkusím to. Když to tedy shrneme. Little Gem je vlastně takový malý salát s velkým potenciálem. Je. Rychle roste, výborně chutná. Je nenáročný na pěstování i na malém prostoru. A v kuchyni je překvapivě všestranný. Zvládne i ten grill. Super. A ještě jeden praktický tip na závěr, jestli můžu. Určitě. Aby byl přísun čerstvého salátu plynulý po celé léto, vyplatí se dělat postupné výsevy. Prostě každé 2-3 týdny vysít pár semínek. A máte pořád co sklízet. To je dobrá rada. No a co takhle na závěr malý experiment pro naše posluchače? Třeba zkusit prozkoumat i jiné mini odrůdy římského salátu. Nebo si na balkoně vytvořit pestrý salátový mix. Little Gem, třeba s rukolou, baby špenátem, polníčkem. To je skvělý nápad. Objevování nových chutí a možností pěstování i na malém prostoru může být fakt zábavné a obohacující. Tak proč to neskusit?